areál zříceniny hradu Michalovice u Mladé Boleslavy v sobotu 3. srpna zavonil gulášem. Konal se zde Gulášfest, tedy soutěž ve vaření tohoto oblíbeného pokrmu v kotlíku na otevřeném ohni. Prvního ročníku se zúčastnilo 6 soutěžních týmů. Je to sice první ročník, ale už to měl být druhý ročník. Letos se počasí vydařilo, jak vidíte. Dneska není ani takové teplo, aby byli lidi na koupališti, a zase není taková zima, aby nepřišli, takže Putna je narvaná. Guláš fest, to znamená, že se tady vaří guláš. Kolik týmů soutěží? Vaříme guláš, vařit se začalo v poledne a soutěží letos 6 týmů. Asi 2 nebo 3 týmy se nám odhlásili, protože si mysleli, že to asi nezvládnou, takže 6 týmů. Kdyby jich bylo 8, bylo by to ideální. Jak to vaří ty týmy? Je to na otevřeném ohni nebo na nějakém vařiči? Jak to probíhá? Gulášfest probíhá tak, že se vaří kotlíkový guláš na otevřeném ohni. My tady máme spoustu dříví, které můžeme spálit. Máme tady krásný plac, který je vyštěrkován. Takže nehrozí žádný požáry a kuchaři, kteří se zúčastnili, si můžou svůj recept uvařit, udělat, jak sami chtějí. Během vaření mohli lidé poslouchat například vystoupení kapely KTP, nedočkavci si mohli opéct buřty. Uvařené soutěžní guláše nakonec ohodnotila porota, která zkoumala jejich vzhled, vůni a chuť, včetně tuhosti uvařeného masa. My máme ceny pro 3 vítězné týmy, vedoucí poroty je Jana Lukešová z Horek, takže porota si ty guláše ohodnotí, napíše si k nim své údaje, hodnotící kritéria, vyplní si kartičku a z toho nám zejde vítěz 2. a 3. A jak to celé dopadlo? Vítězný kotlíkový guláš podle poroty uvařil tým Rádia MB. Pobavili se a pochutnali si ale všichni. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.